zdravím všechny, já jsem Skopika, tohle je další díl vlog od Skopika. Tentokrát bych se chtěl bavit o věcech, od kterých se moc lidí nebaví. A to je o tom, že počkat, jinak. Víte, že Steak je youtuber? Ano. Vy nevíte, že on je vlastně gay, ale není gay. To samé je i Gogo. Jenom to dělá líp než Steak. Jo. Dělá to spoustu youtuberů. Spoustu youtuberů jsou homouši. Ještě, že já takový nejsem. Tak jo, o tom, co jsem vám chtěl říct a vemte si to do hlavy. Uvidíme, jak se na to pozastavíte a